Menschen. Lass mich da sein. Ich kann mal uns leben. Ne um ihn rutschend. Ne wie mehr Bogenschild. Snažení, všechno to vrácení se do normálních
pořádku nefunguje, protože my už nejsme tím, co jsme byli po tom, co jsme způsobili a proč jsme tady. Mnozí za to nic nemohou. Mnozí za to vůbec nemohou, ale cítí se tak. Možná o to víc. Právě proto takhle. Tady s tím letím vším, co jsme si sem nanesli a co nevíme, proč to tady bylo a odkud se to vzalo. A přesto, jak můžeme ještě být někým, kdo se tak nějak označuje.
se dál, co jim se chce dál, odnášet svoje finanční transakce, všechno tam chce být. Že my tady nejsme. Tato společnost už pro nás není. Co jíst.
rok po válce, kterou jsme